Lukáš Cibulec hodnotí zápas na půdě Bedřichova v rámci žákovské divize, kdy jako kapitán Prostějova přivezl svůj tým a nakonec odváží na Hanou výsledek vysoký 7-2. Lukáši, prosím, hodnocení utkání. Tak zápas za nás jako výsledkově je velice dobrý. Myslím si, že jsme tam do toho dali úplně všechno. Jenom nás trošku zaskočil první poločas kvalita soupeře. Tam si myslím, že to bylo hodně vyrovnaný, ale s klukama v šatně jsme si řekli, že pojďme tady vyhrát, pojďme získat 3 body a dali jsme do toho všechno a nakonec 7-2 krásný výsledek a vezeme si domů 3 body. Myslím si, že ten výsledek 2-7 z pohledu Bedřichova odráží to, co se na půdě nebo na hřišti dělo, protože přišlo mi, že ofenzivní kvalita vašeho manželstvu výborná, ale dozadu Bedřichov žehral zase na to té své útočné fázi, že nedokázal proměnit své příležitosti. To byla jako za ně velká škoda, já si myslím, že výsledek mohl být rozhodně jako jiný. Měli tam jako svoje šance, my jsme měli svoje šance, ale my jsme měli to, že jsme to prostě proměnili a Bedřichov dneska bohužel prostě nedokázal proměnit těch šance. Ale myslím si, jako, že nahoru jako jeli dobře, ale tam vzadu to trošku prostě tápalo a z toho padaly ty góly, třeba ty standardky a takhle. Trenér domácích mluvil o tom, že řeší personální problémy, neměli jsme právě standardního golmana, protože se zranil ve Žďáru nad Sázavou. Každopádně dojíždíme i na to, že máme menší hráče v sestavě. Vy jste kopali neskutečné množství rohů a tam jste opět potvrdili tu výsadu toho, že v těch standardních situacích jste silní. Jak se říká, tak standardní situace jsou polovina gólu a jak dneska šlo vidět, tak jsme to prostě proměňovali. Nestává se moc často, že se prostě dají takhle 2 góly z rohu, ale jak byla ta výšková převaha a větší důraz, tak ono to tam prostě šlo samo. Ptal jsem se i hráčů, potažmo našeho trenéra, kde vidí příčiny toho, kde se ten zápas lámal. Za tebe jako krajního beka vaší sestavy, je to o tom, že za stavu 1-1 jste dokázali udeřit a rozhodnout definitivně ke konci toho poločasu, kdy jste tam střelili branky a utekli jste? Tak ten první poločas je důležitý a myslím, že jsme ho nakonec jako zvládli ještě v pohodě. Takže já si myslím, že to bylo tím, že jsme ten první poločas ještě dokázali jako zlomit a vlastně tím druhým jsme navázali na ten výkon a už jsme si to dohráli. Bedřichov je na chvostu tabulky, má 9 bodů. Jak se jede Hanákům toliko kilometrů, takhle v sobotu ráno musíte brzo vstávat? Máte to v hlavě, že jedete na půdu posledního týmu tabulky a je to takový jako podvědomí, pocení, že ty 3 body budou snadno, protože na začátku toho rozhovoru si říkal, že vás domácí překvapili tím, jak na vás nastoupili nebo jakým způsobem hráli. Tak když jsme tady vlastně hráli ten první zápas, tak to jsme jako velice podcenili a to šlo pak vidět i na výsledku, že jsme tady vlastně ztratili body. Ale teď jsme do toho zápasu šli, že to prostě nepodceníme a že to tady odjezdíme. A i kdyby to byl jakýkoliv soupeř, tak prostě do toho dáme všechno a nenecháme se prostě podcenit. K tomu poslednímu zápasu jsem se chtěl vrátit právě v další otázce, protože bylo poměrně velkým překvapením, že jste ty body tady nechali. Byl apel v kabině nezopakovat něco takového, protože tehdy hrál roli, pokud si dobře vzpomínám, i těžký terén, bylo vidět, že vám to úplně nevonilo. To vůbec, my se zvykli jako na náš prostě pažitek, jako musím uznat, že u nás je to hezký a když jsme vlastně nastoupili tady, tak šlo to znát na nahrávkách, že to prostě skákalo a všechno a všatně jsme tady opakovali, že tohle se tady prostě dneska nestane a nestalo se. A za stavu 1-1 neříkal jsi tak a je průšvih? Trošku jsem si to říkal, ale věřím prostě svýmu klubu, věřil jsem klukům, že prostě dneska to tady zlomíme a zlomili jsme to. Když má člověk na sobě kapitánskou pásku, snaží se i sám k těm klukům promlouvat do duše a apelovat na to, aby ten přístup v tom zápase byl příkladnější než to, co tady jste předvedl na podzim? Jo, tak určitě, tak prostě musí tam být od toho kapitána prostě nějaká zpětná vazba ke klukům přes trenéra, co si třeba trenér myslí, tak prostě je, jak já je musím namotivovat, tak trenér a dneska si myslím, že jsem to jako zvládl dobře, s klukama jsme se dali do řeči. Před zápasem jsme se tam zasmáli, řekli jsme si, že prostě dneska to urveme a urvali jsme to. Kapitáne, díky moc za rozhovor, ať se prostě daří v dalších zápasech. Děkuju moc, mějte se.